Daně? Víme jak na ně. Daňová kancelář Tomáš Goláň. www.golan.cz. Vsetínští extraligoví dorostenci mají za sebou páté a šesté kolo soutěže. V tomto pátém hostili na domácím ledě celek HC AZ Havířov. Aktivnější byli hned od začátku žlutozelení domácí a hned ve druhé minutě a 40. vteřině za asistence Zuzaníka a Kohouta otevřel skóre utkání Helešic. Poté se Havířovští snažili využít nabízenou přesilovku, ale bez kýženého výsledku. Na druhé straně se Vsetínu podařil hezký kousek v polovině 8. minuty, když Kohout přesnou nahrávkou našel Stodůlku a ten vymetl pavučinu v pravém horním rohu Havířovské svatyně. Po změně stran hosté zpřesnili obranu a pro domácí už nebylo tak jednoduché dostat se černým, jak se říká, na kobylku. Přece jen se to ale povedlo, a to v čase 34:41. Kucharčík spoza branky nahrál Kohoutovi a ten se postaral o třetí rozvlnění Havířovské sítě. Po čtvrté se skóre měnilo v 17. minutě a 35. vteřině prostředního dějství, když Šajfudinov přihrál na modrou čáru Neuwirthovi, ten trefil sice jen tyčku, ale za ním dojíždějící Suri se nemohl mýlit. V závěrečném dějství už se branky nedočkala ani jedna ze stran a tak duel Vsetína s Havířovem skončil výsledkem 4-0 pro domácí. Páté kolo se hráli extraligoví dorostenci na ledě Komety Brno. Tam byl zápas v řádné hrací době vyrovnaný 5-5 a teprve samostatné nájezdy rozhodly o vítězství, tentokrát však byla šťastnější Kometa. Vsetín si tak v tabulce zatím drží čtvrtou příčku.